David Attenborough, osobnost, která výrazně ovlivnila svět popularizaci přírody a vědy, letos slaví své 100. narozeniny. A nás by zajímalo, čím vás David Attenborough inspiroval? Inspiruje mě hlavně jeho klid, odvaha a celoživotní nasazení, se kterým vede lidi k tomu, aby přírodu poznávali, milovali a chránili. No, mě inspiroval k tomu klást si otázky. To je vlastně to nejdůležitější, prostě položit si otázku, jak příroda funguje, jak fungují živočichové, a to pro mě bylo to rozhodující. Já bych si strašně přála být tak dobrý popularizátor, jako je David Attenborough. Inspiroval mě v tom, abych se na přírodu díval stále novýma čerstvýma očima pokaždé, když o ní přemýšlím. Tak já bych řekla, že mě inspiruje vždycky, když mi není úplně nejlíp, a je to takový moje antidepresivum, že když se podívám na nějaký jeho dokument, tak mám pocit, že pořád stojí za to prostě nějak nevzdávat a objevovat ty nové věci na té naší planetě a v té přírodě. A se to s takovou úctou a respektem přistupuje ke všemu, co potká na svých cestách. A to, jaký vztah se snaží přenést dál. Čím vás David Attenborough inspiroval? No, k respektu ke zvířatům, a v poslední době se stále více zabývám otázkou, kde vzniká vědomí, kde můžeme očekávat, že zvířata na té nejnižší úrovni, dejme tomu ploštěnka, jestli má vůbec vědomí, a to mě inspiroval Attenborough, protože prostě ke zvířatům se chová jako rovnej k rovným, a to jako generuje tu představu, že a co když mají taky vědomí, a co když my musíme ještě víc jaksi být nějak si toho vědomí a chovat se k ním s respektem. Já jsem vlastně nejenom díky němu, ale dost díky němu šla směrem ochrany přírody, protože mi přišlo, že to, jak to psal v těch knížkách a tak vlastně mě to tak jako přesvědčilo, že to je něco, za co je dobré bojovat. Inspiroval mě svým vztahem k popularizaci vědy a k tomu, jak jeho tým skvěle přenáší poznatky, vlastně vědecké poznatky a znalosti k širokému publiku. A já jsem vlastně začala tady nedávno před pár lety učit předmět Science Communication, kde spoustu popularizačních aspektů vlastně přenášíme na studenty, snažíme se je učit, jak o svých poznatcích a jak o přírodě mluvit, tak, aby to lidé venku pochopili. Heleďte, přiznám se, že mě asi neinspiroval, protože filmovat neumím, obzvláště divoké badatelské výpravy pro mě taky nejsou, takže myslím si, že mě neinspiroval, je mi líto. No, já si troufnu říct, že mě inspiroval teda takovouto jako ochotou a nadšením pro terén, opravdu jako vyrazit do té přírody, nedělat vědu tak nějak jako od počítače, od stolu, ale jít se podívat prostě do přírody, co se tam děje, a prostě prohrabávat se tam prostě ve všech těch jako bažinách a močálech a pralesích a snažit se prostě jako najít věci, které ještě nikdo nenašel. Neříkám, že se mi to povedlo, v pralese jsem v životě nebyl, nějaký močál jsem si asi prošel, ale tak ještě se snažím a ještě mám před sebou už 55 let, takže uvidíme. Hlavně tím, že dokázal velmi komplikované věci podávat rozumně, smysluplně, takže to pochopilo i to 7letý děcko. Ono je to vlastně pozoruhodné, protože když já jsem byl kluk, tak Siru Davidovi už bylo přes 70. Ale já jsem se narodil do světa, ve kterém existovalo obrovské portfolio jeho prací, ty, které jsem zmiňoval, všechny ty dokumenty, všechny ty knihy. Já jsem na tom vyrostl a chtěl jsem být jako on. Protože já jsem byl taky nadšený mladý přírodovědec, který měl sbírku minerálů, fosílií, brouků, který hodně fotil a který tohleto od malička konzumoval. A když jsme ve škole psali slohovou práci na téma Můj vzor, tak já jsem psal o Davidu Attenboroughovi. A ani mě nenapadl nikdo jiný, o kom bych vlastně měl psát. On byl opravdu daleko přede všemi. Život na Zemi a Planeta žije jsou prostě strašně dobré knihy o přírodě. A naučili mě nejenom tohle, ale taky vlastně uvažovat o přírodě určitým způsobem.
uvažovat o ní evolučně, biologicky a biogeograficky. Jak hezky dokáže jako mluvit o té biologii jednak v souvislostech a jednak logicky a tak ještě jako hezky didakticky. To se mi asi líbilo nejvíc. Další věc, co je inspirující, je v podstatě to, že David Attenborough vždycky pomyslně držel prst na té podobě, takže se snažil vždycky do těch dokumentů dát aktuální informace, které ale byly podány velmi jako jednoduše, srozumitelně. Co ještě inspirující, je i ten ochranářský apel. V těch dokumentech, čím půjdeme blíž do současnosti, tam je čím dál víc znát, že té přírodě ubližujeme, že je krásná a současně ji ubližujeme a je snaha v podstatě vybídnout, aby jsme se k té přírodě chovali pokud možno co nejšetrněji a snažili se nějakým způsobem zapojit do té ochrany přírody. Což na jednu stranu je konstatování, ale je tam i ten praktický výstup, že David Attenborough nabízí v podstatě alternativy. Jakým způsobem můžeme žít s přírodou, jak on říká, žít s přírodou, nikoli bojovat proti přírodě. Asi tak jako v tom, že ty zvířata jsou tady a člověk za nima může jet a může je pozorovat zblízka, že to prostě není něco, co se dá vidět v televizi, ale jako, že prostě člověk může jít ven a koukat na ty ptáky jako a na ty zvířata a že jako tam jsou a je to fajn se na ně takhle koukat. Tímto bychom Davidu Attenborovi chtěli popřát všechno nejlepší k jeho významnému jubileu a poděkovat mu za to, že nám pomohl přírodu vidět jinak, že i složité věci dokázal vysvětlit srozumitelně a že v tolika lidech probudil zájem o svět kolem nás.